Strana 19, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. My se pustíme do slovní úlohy A. Ve dvou obchodech prodávali stejnou knihu za 120 korun. V prvním obchodě zlevnili knihu na 50 korun a ve druhém obchodě o 50 korun. Kolik korun stála kniha poslevě v prvním a kolik korun ve druhém obchodě? Tak tady si to musím trošku znázornit jinak než normálně zápisem. Takže máme dva obchody. Já si je znázorním takhle jakou čárkou. Tohle je jeden obchod, tohle je první obchod, druhý obchod prodávali stejnou knihu za 120 korun. Tady by ta kniha stála nulu a tady, by, tady stojí těch 120 v obou obchodech. V prvním obchodě zlevnili knihu na 50 korun. Takže kde může být 50? Tady může být 100, tady bude někde 50. Takže oni ji zlevnili na 50 korun stojí přesně 50 korun. Zlevnili, to znamená klesla cena, na 50 korun. Ve druhém obchodě o 50 korun. Čili oni od té ceny ubrali o 50 korun, čili od té ceny ubrali 50. 120 minus 50 rovná se 70. Takže v tom druhém stála 70 korun. Už vidíte, jaký je rozdíl mezi na nějakou cenu a o nějakou. Výši. Takže abych se vrátil k té otázce. V prvním obchodě stála kniha 50 korun, v druhém obchodě stála 70 korun. Podíváme se na řešení. Ano, výborně. Tohle je hodně zajímavé. Tak se puste do B a za chvíli se na to společně podíváme. Tak jdeme na to. Co pak tady píší? Ve slovní úloze B. V předprodeji prodávali vstupenku za 250 korun. Po týdnu vstupenku zdražili na 350 korun a těsně před koncertem ještě o dalších 350 korun. Kolik korun stála jedna vstupenka těsně před koncertem? No, tak tohle si také trošku znázorníme. Tak, v předprodeji prodávali vstupenku za 250 korun. Tak takhle. 250 korun. Po týdnu vstupenku zdražili. To znamená, cena šla nahoru na, na 350 korun. Takže tady je na, to znamená, že stála 350 korun. Na 350 korun. A těsně před koncertem ještě o dalších 350 korun. Takže tady k tomu ještě o 350 korun znovu nahoru. Takže k těmhle 350 přidáme ještě 350, protože se ta cena hnula nahoru o 350 korun. Takže 350 plus 350 rovná se 700. Takže nyní, nebo těsně, jak to bylo tady, těsně před koncertem, ta vstupenka stojí 700 korun. Je to tak? Jasný. Jasný. Takže tady stoupla na, a tady stoupla o. Bezvadný, co udělá jedna předložka s, výz s matematickým významem. Zkuste něco takového, nějakou podobnou slovní úlohu taky vymyslet.